Vážení přátelé, tento den, 3. listopadu 2016, bude navždy v mé historii zapsán jako den, kdy jsem zlomil elektronickou evidenci tržeb. A rozjel jsem to. Haha. Ne, nemůžu do toho žduchnout, dobrá. Ale jsem spokojen, takže... Takže tak, to jsem vám chtěl jenom úvodem říct. Nemám sebe menší tušení, kdy to video uvidíte. Právě proto jsem řekl to datum, abyste měli zhruba přehled. Abyste věděli, že ten den 3. listopadu, ještě jednou, 2016, jsem zlomil Andreje Babiše. No, přesně řečeno. Jeho samozřejmě ne, ale ono je docela vtipný, když si v práci vykládáte neustále, já to Andreje zlomím. No, člověk se musí nějak motivovat, no. Tak to je super kapka. Zajímalo mě, v jaké věži to sakra vůbec sem. Je tu něco zajímavého? Nope. Ty bylo to sem tak vysoko, jo? Ten borec, když skákal dolů, tak to muselo být docela zajímavý. Co mi v minulém díle málem spadl na hlavu. To fakt jako skočím, jo? Zbláznili, ne? Jen pro zajímavost je tady něco na druhé straně, třeba baterie. Ukaž, kolik jich mám. Žádnou, no. Tak ne, no. Ale mimochodem, na to, že jsem tady, na to, že běžím jako retard, ta animace nic moc. Ne, že bych udělal lepší. Ale spíš to, že jsem neustále bosky, mě docela fascinuje. Up! Hilfe! Jasně, nemám nic zlomeného. Nespadl jsem na nějaký dřevo. Ding! Uh-oh. Ne, počkej. Teď můžeš projít. Tady mám očividně jít. A ano, vážení přátelé, skutečně je tu tma jak v prdeli. Kluci, já hraju Outlast, všimli jste si, jo. Ne, Glaskinovi mě ho nedávejte. Mě. Nedávejte mě. Eso. Já se trošku obávám, že mluvili o mně, no. Což se mi moc nelíbí. Zda, že tady přichází taková tenká pasáž.
něco na mě kukne. Tak jo, no. Tohle se mi moc nelíbí. Zvlášť když mi chcípne baterka. Wise man. Zpátky uvnitř. Jako kdyby co se víc snažím uniknout, tím hlouběji se dostanu. Mrtví mě už vůbec nepřekvapují. Sebevražda zní celkem rozumně. Jo. Jo, on je fakt. Aha. Jo, je na zemi, já jsem si říkal. Tak to už asi chápu, co to bylo za zvuk, to kopnutí. To bylo určitě toto. A je. Ono na mě něco bafne. Komu? Prosím, mám pocit, že to bude ten řezník. Kam zmizel? Brácho. No, nevím, co to má být. Ale všimli jste si, jak se mě snažil nevyděsit, jo? To je jaký sviňárna. Tak určitě. Že chci umřít. Od N. Wolframa F. Fordovi. Drahý pane Forde. Další rozhovor s vaším pacientem Denisem toto odpoledne a musím souhlasit s vaším podezřením. Během tohoto 40-minutového rozhovoru byl jsem široce vystaven všem čtyřem Denisovým osobnostem. Řekl bych, že jsou to dva bratři, jejich otec a jejich dědeček. Zajímají se především o něco o životu nebezpečný float, což sakra nevím, co je. Ačkoliv to byla trošička konzistence mezi touto událostí. Jo, jakože prostě, jestli se to už stalo, nebo se to teprve za chvilku stane. No, aha, to je všechno. Takže jeho deziluze a přirozená nátura výrazu osobnosti zcela jasně vykazuje Melin Gearing, což nevím, co je. Okamžitě jsem spadl do Furstengovy té kategorického skepticismu
Nemoci dislokativní osobnost. Teda disociativní osobnost, pardon, neumím číst. Ale v případě Denise se zdá být jasné, že... Jo, že v Denisově případě to zdá se, že si to celý vymyslel zkrátka, spíše než daleko spíše symptomy rostoucího narcisismu a obsesivní, obsese je vlastně v češtině, kompulzivní porucha. Pokračujte s šokovou terapií. Jo, vlastně, to tady mám od toho, sorry. Je pravda, že to tady moc v téhle hře nebylo, to oddělávání skříněk. Kluci, ty vole, když hrajou Outlast, tak asi logicky nebudu hrát na Polona, ty vole, vy jste bana debilu, tak jo. To je nějaký motor, nebo tak. To je vždycky fascinující. No, tě invitnem, i když oči... Vidně hraješ něco jiného? Tam vyskočit nemůžu. Já ani nebudu snažit. Jo, všichni jste idioti a sraby. A to mi dodává sílu. Jo, jasně. Poslední baterku, jak musím šetřit trošku. Křehké, jo. Snad ne. There he is. What do you think? Oh, he'll do. We, for once, we agree. Wow. Tak tohle je bullshit, ale ty vole. Au. Takže se... Další ty brďo... To je hrozný, další nějaká bitevní pasáž a já okamžitě umřu domů. Jo, aha. Jen tak pro zajímavost. Díkej. Oh shit. Au. Já jsem se snažil to co nejvíc prozkoumat, samozřejmě jsem mohl běžet. Hned ke dveřím, dobře, no tak. To teda ne? Čiže jsem fucking idiot. Fucking idiot. Jo, jasně, proč by měl být otevřeno? Vedle. Tudy? Se kouknu, jestli tam náhodou něco není.
baterka nebo tak. Nevypadá to. Give him other flesh, and he spares ours. Fucking idiot. He delivered his own self to Gluskin's hell. Takže nakonec zabiju někoho ze sebe, někoho mezi sebou. Ha. No jo. Amatéři. Tak když já jsem třikrát umřel, měl bych držet hubu. Čeká, neříkali, že nahoru dole je nějaký magor? A co ten glas... Co ten Gluskin mimochodem? To je kdo? To se mi nelíbí. To dupání konec konců taky ne. A tu vím, že to bude zase zábava. To není baterka. A tady očividně ženy šily. V případě samozřejmě i muži. Jako součást terapie. Mužské tělo, znetvořeno a vystaveno, jakože naštelováno, aby napodobovalo nebo si dělalo legraci ze chvíle po, jako z porodu. Tento druh věcí jako muž jako nemůže zhlédnout bez toho, aniž by ho to nějakým způsobem nevratně změnilo. Lízo, byl jsem s tebou, když jsi rodila oba naše chlapce. Bylo to až do této ten největší zázrak, který jsem viděl. Úplně mimo jakékoliv rozumové chápání a přesto jsem si byl tak nějak jistý, že jsem jako tomu začal že se stalo středem všeho, co jsem od té doby věřil. Vždycky jsem říkal, že jsem byl příliš jako literárně založený. Snažil jsem se všechno otočit nebo postavit to jako tvrzení, pokud něco to, tak platí to. V poslední době jsem si rozšířil své obzory. Jak můžou sedít věci, které jsem tady viděl, ale znám odpověď. Peníze, výdělek, věci, které jsme dělali jenom proto, že jsme mohli. To vypadá na ženskou, ale čověče. Pokud tě nemá přioperovaný. What the fuck? What the fuck? Ale nevím proč, ale teď jsem si vzpomněl na Bioshock. Asi tou hudbou to bude. What the fuck?
die. Ah! Co to znamená? Počkej, to je te... Tady nikdo není. You're going to make me work for it, aren't you? Kam se mám sakra dostat? Už je ta baterka, co mi dochází. Kde je? Já nemám sebe men... Jenže kde se co otevřelo? Aha. What the fuck? Welcome home? Jako fakt? Tak dobře, no. Tak welcome home. Tohle mi dělá trošku starosti. Proč to si otevřu? Jo, to jsou ty dveře. Ha. To bude asi ten... Jak o něm mluvili. A řeknu vám, doktor Steiner je proti němu docela břídil. Když jsme u toho Bioshocku. Dělej! Upřímně řečeno, teď jsem docela posranej. Teď kdyby tam prošel, tak si docela jako káknu do textilu. Tři
potřebuji baterku, ale... Děkuju. Že bych měl to štěstí. Fuck you! Já nebudu. Kašu na to! Protože jsi hnusný. Přesně tak. Co? Ale ne. Práce, že nikdy není u konce. O, můj bože. Domov neexistuje. Jo, skvělý. Co mám? To nepřečtu. Proč následuju tu stopu z krve? To mě trošku děsí. Smell of my love's armor. Darling. Can't hide from me. You make yourself a gift. A delicacy to be unwrapped and unwrapped again and sealed. Já nechci. Here we go. I've been vulgar, and I want to say I'm sorry. I just. You know how a man gets when he wants to move. No, ne, já nejsem ženská, vole. But after the ceremony, I've made an honest woman of you. I promise, I'll be a different man. I want a family, a legacy, to be the father I never had. I'll never. Anything happened to our children? Not like. Můj otec. Takže zase nějaký trauma z dětství. No to je super. This will help you.